Čus, já jsem Steak, vítám vás u novýho týdenního vlogu. Zrovna teďka se chystám cvičit, takhle hezky to začneme akčně. Už jsem si udělal 120 kliků, po cvičení si dám ještě zbylých 20, takže tenhle týden už najedu na 140. Takže pokud se mnou někdo cvičíte, tak aspoň znáte číslo. Každopádně, teďka jsem dotočil nových 20 faktů, máte se na co těšit a přemýšlím, co natočím zítra. Každopádně zítra mi přijdou i pokeši, takže to bude pecka. Udělal jsem si na ně tady aspoň takovou odkladovou poličku. Tady mám úplně nový balíčky, které ještě nejsou rozdělaný. A zítra mi přijde přes 70. dalších balíčků. Takže videa budou. No každopádně, já jsem si řekl, že chci natočit tak něco vtipného. Takže projdu nějaký scénáře, který už mám napsaný a zítra se na to vrhnu nějaký skečíky. Každopádně dneska mi přišel balík. What the fuck, ty vole. Já nevím, co to je, ale je to vysoký jak já. Reálně by mě zajímalo, co toto skrývá. A hoši, já se asi nikdy nevyspím, ty vole. Jak už jsem říkal v minulém week vlogu, tak celý týden jsem vstával hrozně brzo. Prostě jsem nemohl spát. Když byla změna času, tak jsem vstával v 7:30 a to jsme šli spát, myslím, že v jednu nebo ve dvě. No a dneska, vole, si spinkám úplně na pohodičku a v 8 ráno kurýr. A já říkám, ty vole, jsem se chtěl vyspat aspoň do 9. A mě volá v 8. A řekne mi, že v 9 tady bude. A já nevím, jak to máte vy, když spíte, ale já když se vzbudím, tak já už znova neusnu. Takže já od 8, vole, hodinu čekal na to, až přijede kurýr. Takže děkuju. Doufám, že zítra se aspoň vyspím. Ale jak se znám, hele, zítra se probudím aspoň tak jako v 6 ráno. No, aspoň stihnu víc věcí. Ve středu se nevyspím, protože se jedu vyřídit řidičák. To je taky, ty vole, já si to naplánu na 9 ráno. Takže budu v 8 vstávat, možná dřív. Proč jsem si to nenaplánoval na 11? No, aspoň rovnou pak pojedu do studia. Já vám něco teďka řeknu. Já jsem se zařekl. Když budu točit week vlog, tak furt nebudu jenom mlejt o tom, že budu něco točit a co budu točit. Jenže ono, když je ten lockdown, všechno je zavřený, tak víceméně stejně se nic jiného moc nedá dělat, než pracovat, aspoň pro mě, když nikam nemůžu. Takže o čem mám mluvit, že jo? Ne, já něco vymyslím. Můžeme něco objednat zvyše. Co vy na to? To by mohlo být dobrý, protože nějaký balíko se tady mám, ale ještě bych určitě nějaký chtěl doobjednat, protože by to chtělo po takhle dlouhý době nějakou pořádnou rozbalovačku. Až to rozvolněj, tak ať Libor může přijet a natočíme nějaký pořádný návrh. Vando, tak máme docvičeno. Já jsem právě teďka koupil 3 balíčky Jungle, když se bavím ohledně pokešů, to je balíček z roku 1999. Možná proto furt nemám to auto, ty vole, protože to vrážím do těchto z těch starých pokešů. To je investice. Ono se to vrátí, protože teďka v dubnu budu posílat nějaký kartičky do ohodnocení na PSA a když dostanu hodně dobrou známku, tak se těm kartičkám třeba z 5násobí cena. Tak jsem na to zvědavej. Bando, pokud si díváte v sobotu v premiéře tohohle z toho week vlogu, tak bych vás chtěl pozvat na jednu superovou věcičku, protože Marti brácha Láďa tak streamuje na Twitchi. Já se na jeho streamy dívám pravidelně, no takhle, já jsem tam pokaždý a moc se mi to líbí. Je to sympatický stream, přijde mi tam skvělá komunita, stejně jako třeba tady moje komunita, nebo respektive vy. A budu moc rád, že ho tam přijdete podpořit. Když se vám ten stream bude líbit, tak tam klidně můžete chvilku vychillovat, protože to má 12-hodinový stream za pokoření 1000 followerů. Já jsem se rozhodl, že si udělám takovou challenge a budu na tom streamu celou dobu. Budu se na něj koukat celou dobu, budu tam v chatu, takže případně tam budu i k dispozici. Každopádně primárně je to o Láďovi. A já vám na něj odkaz dám sem do popisku tohohle z toho videjka. Je to na Twitchi, das.cz se jmenuje, určitě se na něj podívejte. Má to od 11 dopoledne, sobotu, do 11 do večera, takže pokud se na tenhle week vlog díváte odpoledne, furt to tam ještě je, můžete se tam mrknout. A jak jsem říkal, já tam budu celou dobu, takže doražte tam za náma. V popisku odkaz. Zaměřuje se primárně na retro hry, takže už tam pařil starý GTAčka, pařil tam Need for Speed Most Wanted, můj nejoblíbenější díl. A jsem upřímně zvědavý, co si pro nás připraví dneska. Opět je čas trošku investice do videjka, takže jsem se rozhodl, že se zase podíváme na Wish. Nevím proč, ale je strašně těžký tam najet na něco, aby tam nebyly různý erotický věci, jo, takže tady mě oslovily tyhle ty dvě, kámo. Tohle to bude na léto úplně skvělý. Já to rozkliknu. Prostě led, do kterého to nalejete a pak z toho máte ledový panák. No, podle mě ono to zase asi tak skvělý nebude, protože to bude mrznout v ruce, jo, ale stejně jeden tam vezmu. A ještě mě oslovilo tohle. To vypadá jak nějaký autíčko na dálkový ovládání s dinosauří hlavou. Prostě what the fuck? Co to je? Koho vybereme? Já chci Tyrannosaura. Tyrannosaurus je C-čko. Je tam C-čko, že bude dražší. O korunu. Beru. Do herny nebo do studia. Úplně nejlepší polštář na světě. Ten je super. Na to, že to je Wish, tak je to docela drahý, ale mi se to strašně líbí tohleto. Hoši nejsou náhodou tohle naušnice. Jako Marťa má za chvilku narozeniny. Myslím si, že s tímhle by dělala pořádnou parádu. No bando, tak jsem si řekl, že tenhle měsíc si šetřit, tak to asi nedopadne kvůli tomu Wishi.
Vando, ale dneska máme ovšem opravdu krásný počas a upřímně doufám, že nám podrží, protože venku je úplně nádherně. A co ještě hezčí, že mi přišel takovejhle malý balíček, ale udělá hodně radosti a nejen mě, ale věřím, že i vám. Oši, nice. Tadadá. A tam tadadá. Si sednu. Tohle to je Vivid Voltage Booster Box, kde je 36 balíkosů. A tady to je úplná novinka a to je Battle Styles a tady jich je taky 36. Takže v následujících dvou týdnech, respektive včera a za týden, si je rozbalíme. Hoši vole, Macina udělala oběd, Cezar salát a je fakt jako hodně dobrý. Dík. Tak jsme ji právě vzali na veterinu čudlinu. No kdo tady poškrábal paní sestřičku úplně do krve a tebe taky, ukáž? No já mám. Tady? Tady ruku a ještě. Pěkný to máš. Ta se vsteká, tyhle ty cholerický králík jak blázen. A všimněte si, ona se furt bojí, jak klepe ušima. To je specialita, že klepe hlavou. Ještě jim to tam posrala a zechcela, jsem si všimla. Jo, to jsem si nevšim ani. Ty vole, to je ostuda. Vždycky, když jenom na veterinu, tak je to ostuda. Ona je jako zlatíčko doma, hodná jak svině, nic. Ale jakmile přejdeme na veterinu a ona to cítí, že jsme na té veterině, tak to se vsteká. Chlupy z ní lítaly, ty vole, takže ostuda jako vždycky. Tak my už jedeme domů a co s tebou? Co s tebou? Dej si jabko tady. Tak máme odpoledne, Láďa zase jede streamos, má přes 1000 followerů, takže to je úplně super. A teď jede Need for Speed Most Wanted, to je moje nejoblíbenější hra a já jsem ji, když jsem byl mladší, jsem ji několikrát dohrál a strašně mě bavila. Úplně mám takový ty vzpomínky na to dětství a ještě, co si pamatuju, tak jsem hrál Underground 2 z Need for Speedu. Ty mě bavily nejvíc, tyhle ty dvě hry, Carbony už mě moc nebavily, nevím, jak se to měli vytřesný dama. Hráli jste, bavili vás? Jo, a kdybychom se bavili o tom filmu Need for Speed, nebyl úplně špatný, to bych na tom mohl udělat 20 faktů, tyjo, někdy. Jak na hru, tak na ten film. Tak uploaduju retro na páteček. Každopádně dneska zase ráno ve studiu. Byl jsem tady celý den, teď už vlastně jsem zapomněl točit takhle do výklogu, protože jsem natáčel několik videí. Ještě se sem budu zítra vracet, asi to dám až do příštího výklogu, ale chtěl jsem se vám pochlubit. Něco už mi přišlo, něco na co dlouho čekám, ohledně merče. A příští týden to bude k dispozici, kámo. Všechno se dozvíte. Každopádně, já jsem si byl vyřešit nový řidičák, sice vypadá úplně stejně jak ten starý, akorát tam není adresa, ale konečně mi zase platí na 10 let, takže mě to bude čekat vlastně před 40, ty vole. Je funny, že si vezmu, teď jsem si vyměnil řidičák a příště, až ho budu měnit, tak nejspíš budu mít už děcka, co chodí do školy, ty vole. Já se tady začínám zabrušovat do témat takových filozofických, co teďka nechci. No, každopádně, já teďka pofrčím dobu. Za chvilku mám jeden pracovní Skype, protože jeden kámoš, co maká na různých projektech ohledně sociálních sítí, YouTube, ale i televizních reklam, tak má prý nějaký zajímavý projekt a chtěl by se mnou o to podělit, tak jsem na to zvědavej, s čím přijde a já teda mizím. Tak bando, teďka právě mi přišel další balíko z Meatfly, tak se na něj rovnou podíváme. Tada. Na Meatfly je i dětský oblečení, takže tady to je třeba dětský tričko. Tady to je druhý dětský tričko, ale tak to je mrtě, to se mi líbí jak sviň. Jelikož už začíná být hezky, tak jsme na Meatfly pořídili i nějaký brejle, protože já jsem ty loňský někde buď to ztratil nebo rozdal. Každopádně tyhle ty se mi hodně líbí, jsou stylový jak sviň. Ale to pláštěnku malou. Samozřejmě smí chybět ponožky, klasika. Obal na ty brejle, protože Martě má takovou specialitu, že vždycky zničí. Hodí se do kabelky a pak tam po létě najde třeba štvery, který jsou různě zohejbaný, tak doufám, že tohle i v tom pomůže. No hoši a prostejčka nějaký trikando, tohle pěkný. Tohle co se mi hodně líbí, i když nejsem úplně rasta, tak ty barvy jsou mi sympatické. Další skvělé triko, samozřejmě nemůžu zapomenout na legíny pro dámskou část rodiny, takže jich je tady samozřejmě víc. Marťa si objednala i mikinu a nechybí i bunda, protože tyhle ty větrovky, tyhle ty bundy tam je úplně skvělý. Takže se určitě mrkněte na Meatfly, každou chvíli tam přidávají nějaký novinky a já Meatfly zároveň děkuju za tenhle ten balíkos. Unosíme to. Odkaz na ně máte v popisku videa. I believe I can fly. Borci a borkyně, máte taky občas to, že vám vystane nějaká písnička v mozku a vy si ji furt musíte zpívat. Já jsem tady ve videu jen tak jako, co jsem točil teďka, tak jsem řekl I believe I can fly a teď si to tady furt zpívám, ale furt jako, už asi 10krát, jak magor. Ale já si zpívám takovou tu verzi, kterou měl Jim Carrey a teďka nevím, možná v Yes Manovi nebo někde tak. Teď fakt nevím, jakým filmu, ale v nějakým to měl, že tam dělal takový to
No to je jedno. Zas se zabrušu někam, abych se pak mohl vybrousit. Každopádně i dnes ve čtvrtek je venku nádherný počasí, je tam teplíčko, je to super, akorát, že podle předpovědi už v pátek má být hnusně, tak uvidíme. Každopádně já se teďka chystám na další videjko, takže půjdu na to, ale ještě si tady budu klikovat v průběhu, protože včera ve středu jsem měl rest day, dneska už zase jedu naplno, koukal jsem, že Bambou si v dubnu taky naložil jak prase, ten blázen ty vole nemá ani rest day, nemá pauzy. Takže teda upřímně přijde jako blbost, ale je to jeho tělo, ať si dělá co chce. Každopádně dneska mě čeká 140 kliků a pak mě čeká ještě eliptický trenažer, chlapácký cvičení. Jelikož je prvního, tak kliky už mám za sebou. Každopádně teď mě čeká plank a plank jsem naposled dělal, víte, že si ani nepamatuju, jestli jsem ho vůbec někdy v životě dělal, ale tak když dělám kliky, tak je to podobná poloha trošičku, tak by to nemuselo být tak hrozný. A Marťa má v pondělí narosky, takže i teďka od bráchy přišla asi nějakou službou kytkáš ke dveřím. Ještě teďka chce do kytinářství něco koupit a pak už zase tady stresám tenhle ten trenažer. Jinak už stříhám videjka, takže bych to měl mít dneska snad všechno hotový. Tady přišla ta kytička, takže Láďo a Net, moc děkujeme i za Marťu, ona to bude dávat na své narosky na Instač. A byli jsme koupit nějaký dekorace ještě, takže nějaký vajíčka. A Martě se strašně líbily tyhle ty kuřátka umělý, takže jsme koupili nějakou živou trávu a nakoupili jsme nějaký takovýhle kuřata. Já jsem jako malej viděl u babičky a myslel jsem, že to za komáru někde vyráběli, a ona se to dělá do dneška. A pak jsme dostali i dáreček od mýho bratra Vojty, takže Vojto díky. Jsou v tom čokoládový vajíčka, takže cením, brácho. Máme večer, Marťa i já jsme to cítili, protože tady kolem baráku máme nějaký kouř a fakt jako takový ten typický kouř z ohně, tak to jdeme radši omrknout venku, protože já vím, že tenhle kouř už jsme tady jednou nebo dvakrát jako cítili. Marťa ho i viděla teďka. Proč se tu se jdem podívat? Tak nic tady není, takže asi je to všechno v pohodě. Jsme se aspoň dělali procházku. A hele, 20:58, mám ještě 2 minuty. Bando, máme páteček, já jsem tady zrovna stříhal týdenní vlog, kouknu se na Instagram a nic, ona se se mnou normálně nebaví. Normálně Aleně Schillerový už se moje další kliky nelíbí. Má u mě vůbec furt follow za to minulý video. No má ho tam, ale Ryan Reynolds, dobrý. Teta, vole, jak se nezdá. No dobrý. Jinak jsem teďka koukal na odběry, jo. A k tomu milionu se blížíme šíleným tempem. Teďka tam je přes 920 tisíc, ty vole. Takže pětinu od 900 tisíc už máme hotovou. Před náma je kdo? Pedro a House? Myslím, že za chvilku máme. Nás dneska každopádně čeká jarní úklid, tady nějaká ozvěna. Rozhodli jsme se, že dneska to tady pofackujeme u nás doma a Martě bude dělat velikonoční vajíčka, když je v pondělí to velikonoční pondělí a uděláme z cibule, to znamená, že budou myslím nahnědlí, i když my máme vlastně fialovou cibuli, tak to by mohlo být fialový, co? Já nevím, já se v tom za stolik nevyznám. Bando, do videa naprosto sexy věc, asi 3 hodiny uklízíme. Za to bude za chvilku hotový. Objednali jsme si jídlo, takže za chvilku tady máme nějaký papisko. Jinak, i když je velký pátek, státní svátek, to se rýmuje, tak pro mě se toho moc nemění. Dodělávám výplo, když se najíme, tak já si půjdu zacvičit. Kliky zatím dělám dneska v průběhu dne, nebo v průběhu dne, teď asi 2 hoďky, protože už jich je docela hodně. A ještě plank a eliptický trenažer. Fidel nám tam už vysává, každopádně hoši. Do Pardubic přijela nějaká nová restaurace, tak jsme ji samozřejmě hned museli zkusit, protože jsme na tohle s Marťou uchylové. Nějaký mísy, tak jsem zvědavý, jak to bude dobrý. Kuřecí, řetvičky, polníček, krevetky a cibulka. A ty máš co? Já mám kuřecí, cibulku, oříšky, avokádo. Ty toho tam máš spoustu. Prostě 2 masa versus spousta zeleniny. Tak, teďka musím strestat tenhle ten trenažeros. Asi si ho dám dneska víc, protože budu večer pít trošičku vína, i když u mě to trošičkou nikdy nekončí. Takový spoilery. Takže možná tak 2násobek. Šilo, zaměle je. Já už se fakt těším, jak bude vypadat to finální video, co vydám na moje narosky. Protože ty vole, jestli to nebude mít výsledky, taková dřina, tak už nevím co. Liposukce, jasně. Každopádně já než trošku vychladnu, aby šel do sprchy, tak jsem se rozhodl, že vám ukážu tu peckovní věc trošku blíž. To znamená ten epesní půlitros, který bude k dispozici ve středu na Real Geeku. Tady ho máte, rasavce z mléčného skla, jo, kámo, to ucho je úplně hustý. Pak se mi to líbí, je na tom teda nápis Rebel, vole, z druhé strany můžete vidět stejka, přijde mi, že má i krásný spodek a to matný mléčný sklo se mi strašně moc líbí na tom půlitru. Je to produkt vlastně váš, protože vy jste přišli s tímhle s tím úžasným nápadem, že bychom mohli dělat takovýhle jako krásný korbely nebo půlitry s uchem, takže ve středu můžete čekat
Jirkova Thrill Geek, protože jich je v omezeném množství. Vím, že jste mi někteří psali, že byste si chtěli kupovat celou sadičku, abyste měli prostě set třeba 6 nebo 8. Uvidíme, jak dlouho vydržej. Každopádně, kromě tohohle z toho Rebel Vole půl litru, tak budou k dispozici i další věci. Bude k dispozici úplně novej Rebel Vole náramek na ruku. Já už se na ně těším, až mi přijdou. Všechno by mělo být ready ve středu, jo? A potom by měly být ready ještě větší velikosti triček, protože já vím, že největší tam byly snad jenom XL-ka, ty jsou vyprodaný, takže jsou tam L-ka, takže jsem se domlouval s Relgíkem, jestli by neudělal ještě větší velikosti, tak si myslím, že by měly být k dispozici i XXL-ka, takže pokud má někdo pupíček z pívečka jako já a má rád to pívečko, tak teď se to může vychutnat nejen v tomhle tom krásném půl litru, ale i ve stylovým stejkovským Rebel Vole tričku. Ale já jsem z tohohle z toho fakt nadšenej a mega moc se mi to líbí. Už se těším, až se toho nějaký pívko dám, jak to v tom mléčném skle bude vypadat. Ale na grilovačky nebo jako dáreček topovka. Ještě bych chtěl jenom připomenout ten Láďův stream, tak se určitě podívejte do popisku videa, protože běží právě teďka v tuhle tu chvíli v sobotu až do 11 do večera. Já bych v tomhle tom videjku samozřejmě ještě chtěl poděkovat novému Ultimate Rebelovi, a to Václavu Petrov. Takže díky moc, kámo. Jinak o rebelství toho bylo řečeno už spoustu, takže předpokládám, že víte, že v popisku videa nebo pod videjkem a že v kartě komunita, tak tam máte všechny tajný videa. Nejsi tam, Macinko. Teďka maluje, víte, tak čekuje, jestli není vidět nenamalovaná ve videu. Teď tam jsi a teď tam nejsi. Pohoda. Tak a já bych tenhle ten výklok asi ukončil, takže se podíváme, co nám týden dal a týden taky vzal. Check it out. Tak když to budu točit takhle. V úterý to bylo videjko ze série Co by kdyby, takže co by se stalo, kdyby se ztratilo slunce, kdyby prostě zmizelo. Mně tohle, když jsem to točil, přišlo strašně zajímavý. Když jsem si na to hledal informace, tak se mi to strašně líbilo to dohledávat, protože pak já mám rád tyhle ty hypotetické věci. A podle toho, kolik to má zhlédnutí, se vám to líbí taky. Ve středu vyšlo videjko ze série 20 fotek, jako každou středu, a bylo to konkrétně 20 fotek lidí, kteří měli obrovskou smůlu. Ve čtvrtek vyšla nová rozbalovačka, kde jste mi poslali úplně masakrální věci. Já to nechápu doteď, prostě úplně super. Takže děkuju moc. No a v pátek vyšly nový Pokémoni, kde rozbaluju Vivid Voltage, jak jsem ukazoval, a taky nový retro. Zítra se můžete těšit na 20 faktů o Tomu Howlandovi, Spider-Manovi. Já vám moc děkuju, že jste se podívali na tenhle ten vlog. Určitě nezapomeňte se podívat i na Láďu. Odkaz na jeho stream je v popisku videa a právě teďka v sobotu ten stream běží, takže si to můžeme společně užít. Mějte se krásně a čau.